Vlastně máte za sebou trénink v bazéně, tak jaké to je pro vás? Tak pro mě určitě nic příjemného, páč moc plavat neumím, takže každým tréninkem se snažím zlepšovat, ale jako myslím si, že jako celkově je to určitě dobrá věc a protáhneme si svaly, o kterých ani nevíme, které moc nepoužíváme, takže myslím, že jako komplexně na nějaké uvolnění a dýchání je to určitě super věc. Uvítá člověk v takových vedrech to, že si může jít zaplavat do bazénu? Jo, tak teďka to určitě bodne v těch vedrech, že se můžeme trošku schladit, sice to je vrané trošku kondičně, ale ta voda určitě uleví po tom dnešním tréninku, co bylo na hřišti v tom vedru, takže říkám, myslím, že to určitě na schlazení dobré. Na setině už si nějaký ten týden, trénuješ v letní přípravu, byl jsi na nějakých akcích, tak jak se ti zatím líbí na setině? Jo, já jsem nadměru spokojený, to je také malé město, ty lidi spolu žijou strašně a drží pospolu, i parta výborná a je vidět, že opravdu tady se to ta parta jako drží a tmelí, takže já jsem nadměru spokojený a doufám, že to bude takhle chlapady v sezóně. Co se týče té ještě letní přípravy, co všechno děláte, co třeba tobě vyhovuje a co naopak bys vypustil? Tak ta letní příprava celkově je tady pestrá, takže opravdu některé věci jsou opravdu těžké pro všechny a myslím si, že mě nejvíc asi trápí ty čtvrteční běhy na července, takže to asi každého zná, ale kam jinak jsou tam nějaké běhy, nějaká posilovna a různé další věci, takže říkám, je toho spousta a všechny ty věci jsou potřeba, takže říkám, pro mě asi nejhorší ta červenka, ale jinak dá se poprat se vším. Radíme, každý čtvrtek míváte s muži tréninky na bazéně na Vsetíně, co tady trénujete všechno? Tak co tady trénujeme, tak je to pro kluky takové zpestření té přípravy. Pro někoho je to takové to zlo, pro někoho je to víceméně zábava, ale já to beru ze své pozice, protože víceméně celý život jsem plaval, chodil jsem plavat hodně a neměl jsem nikdy problémy se zádama, tak i to je hodně taková prevence pro ty hráče i na ty záda, aby se vlastně po té těžké přípravě, protože dneska už mají za sebou těžký trénink, tak aby to tělo se i uvolnilo. Vy tady hráče přímo sám koučujete, je to právě proto, že jste dřív hodně plavával? Tak nejenom dřív, plavuji teď a prostě já říkám, že pro hokejistu nebo pro jakýkoliv sport je prostě to plavání nejvíc, co může být. Prostě pro tu regeneraci na ty klouby a jak říkám, pro někoho je to zpestření, pro někoho je to nutné zlo, ale je tam i ta prevence proti tomu zranění a to je nejdůležitější. Z vašeho pohledu profesionála, jak na tom kluci jsou? Tak jsou tu velmi dobrý plavci, musím říct, a velmi špatní plavci. Nebudu říkat kdo, oni to ví, řekli, že mají to za domácí úkol, že se příště polepší. Radíme, jak se těšíte na sezonu, na let a kdy už bude konečně trošku možná zima? Tak já, to je otázka spíš na hráče, já teď momentálně, nebo s Danem Tobolou máme teď takovéto období, kdy se sháníme vlastně jak hráče, ale ty už jsou, dá se říct, víceméně už doplnění, ale i teď snažíme se vlastně se sponzorama domluvit se na další sezónu o partnerství, takže my máme ten čas, dá se říct, vyplněný. Radíme, děkuju. Prosím.